Jsem rád, že můžu přivítat i na rozhovor pana Martina Jána, člena představenstva Škody Auto pro obchod a marketing. Pan Ján tady dnes zastupuje automobilku, jejíž PR tým dnes zvítězil v kategorii PR tým roku. Pane Jáne, jaké to pro vás je získat takové ocenění? No, já mám hlavně velkou radost za ně, protože oni se tenhle ten rok opravdu odmakali. Byl to těžký rok, měli jsme spoustu těžkých témat a oni se toho nebáli, šli do toho a pomohli nám i celý firmě představenstvu komunikovat ty komplikované témata, takže mám strašně velkou radost za ně, že to vyhráli. Je to i pro ně určitá motivace a ocenění té snahy. To je super. Jak by vlastně jako člověk, který je top manažer roky, byl místopředsedou vlády pro ekonomiku, generálním ředitelem CzechInvestu, působil v zahraničí, jak vy vnímáte komunikaci a celý ten reputation management a jeho roli v rámci takové organizace, jako je třeba Škodovka? No, je to strašně důležitá součást vlastně celého řízení firmy, protože Škodovka je firma systémová v České republice. Je to firma, která má velký dopad na zaměstnanost, na mzdy, na průmyslovou výrobu, na HDP. Takže všechno, co se ve Škodovce děje, tak samozřejmě má velký dopad i na vnímání zdraví ekonomiky, na vnímání zdraví průmyslu, toho, co se bude dít. Takže je to velká zodpovědnost. Není to jenom o té firmě, ale všechno, co děláme a komunikujeme, tak má dopad na mnoho ostatních odvětví a činností, takže k tomu přistupujeme velice zodpovědně, což samozřejmě zvyšuje i tlak na ten komunikační tým. A je to důležitá komunikace dovnitř firmy, protože samozřejmě zaměstnanci velmi citlivě vnímají to, co se píše v médiích, takže to se na druhou stranu třeba těžce nese, když se v médiích píše něco, co není pravda, nebo se dostává do negativní podoby něco, co vlastně až tak negativní není, takže je to pro nás i citová záležitost, protože spoustu těch lidí ve Škodovce prostě dělá pro tu firmu se srdcem, nejenom kvůli penězům, tak to všechno zvyšuje nároky na ten tým. Z vašeho pohledu top manažera, jaké má vlastnosti mít správný komunikátor, správný komunikační tým? No, musí za prvý chápat priority vedení firmy, musí mít cit pro to, aby s vedením firmy komunikoval a byl schopen vysvětlit, co a v jakou dobu je dobré komunikovat, protože jedna věc je samozřejmě to, co vedení chce, druhá věc je určitá nálada ve společnosti, přístup novinářů, musí být schopný propojit ten svět myšlení top managementu s tím mediálním světem, takže ten tým musí být velice empatický, musí být taky velice flexibilní, musí mít velké nasazení, prostě protože to je samozřejmě 24 hodin, 7 dní v týdnu, takže empatie, nasazení, flexibilita a cit pro moment. A když se díváte na roli komunikace v rámci struktury, ať je to Škodovka nebo jiná firma, jiná organizace, občas ještě přetrvává takový pohled, že je to nákladová položka, je to supportní role, ale jiné firmy, ty úspěšné, tak se na roli komunikátorů dívají jako na strategickou úlohu, která právě dokáže jako dvousměrně vlastně přinášet a naopak odevzdávat informace a důležité signály, zprávy trhu a dokáže přispívat vlastně tomu, aby ten biznis mohl fungovat a vytváří pro něj prostředí. Jak se na to díváte vy? Určitě ve Škodě Auto je vlastně ta externí komunikace propojená i s marketingovou komunikací, protože oba dva ty útvary nebo ty týmy vlastně určitým způsobem představují i ty produkty. Není to jenom tady komunikace firemních výsledků a firemní strategie, ale je to komunikace těch produktů, to je jedno protnutí s tou strategií a s tím životem firmy. Druhá věc je, jak jsem říkal, jak se ten signální působení Škody Auto a dopad i na určité ekonomické faktory, takže tam je to propojení s tou strategií firmy a je to i ta interní komunikace, protože vlastně to z médií se vrací dovnitř firmy a někdy v těch médiích jsou ty věci rychleji, než my je stačíme odkomunikovat, takže bohužel se často stává, že z médií se dovídají někdy zaměstnanci něco, co se má s firmou dít, i když nevždy to je pravda, víme, jak to funguje. Takže u nás určitě ta komunikace má přesah do těch všech ostatních
jiných oblastí. Naši kolegové z komunikace komunikují a jsou ve styku se všemi členy představenstva, nejenom se mnou, protože samozřejmě já jako jediný Čech v představenstvu plním určitou nadstandardní roli, protože zejména ta česká témata většinou komunikuju já, ale jsou ve spojení i s lidmi, kteří řídí výrobu, nákup, protože zejména v současné době bylo to zastavování výroby a nákupy čipů, takové ožávé téma, o kterém chtěli všichni něco vědět, takže prostě ta komunikace u nás je taková součást celého vedení firmy, a když samozřejmě odpovídá komunikační tým předsedovi představenstva, tak v podstatě je to takový živý organismus, který protéká všemi oblastmi a funguje se všemi. Možná na závěr, co řeknete, až budete mít představenstvo příští, co řeknete o tom, že jste byl přítomen tomu, kdy tým Škodovky získal to ocenění jako nejlepší komunikační tým, co řeknete ostatním kolegům? Řeknu jim, že jistě nebudou překvapeni, že náš tým získal první místo od vás a že získali tu cenu mluvčího roku, a řeknu, že to je ohromné ocenění, že to je vlastně poprvé za celou dobu existence Škody Auto, a řeknu jim, že si ten tým to zasloužil a že bychom jim měli zatleskat, a možná dokonce řeknu, že bychom jim to měli zhodnotit v ročních bonusech. Tak to je, myslím, skvělý závěr a já moc děkuju, že jste přišel a svým kolegům z komunikace toto ocenění také předal a že jsme mohli udělat tento rozhovor. Díky.